Tak Kubo, jaké jsou tvoje první pocity z losu druhého předkola Ligy mistrů? No, běžel jsem za Pištou Mihalikem a samozřejmě on nám dá asi nejvíc informací. Já jsem upřímně nějakým způsobem nekalkuloval, prostě chceme postoupit. Pišto, jsi rád? Přál jsi třeba utkat se s AZ Alkmaar? Abych řekl pravdu, tak jsem neměl tu ambici, aby jsme byli vylosovaní na venkovní zápas tam, ale na druhou stranu zase bude o motivaci postaráno a los je takovejhle. Zase v této době, kdy prostě ty diváci nejsou a to domácí prostředí hraje roli jenom v tom, jestli znáte hřiště nebo ne. Takže si myslím, že to nebude úplně tak strašný, jako by to bylo třeba s divákama. Ale samozřejmě by bylo lepší, kdyby jsme ten zápas hráli doma. Ale nemůžeme se na to vymlouvat a jedem pro postup. Soupeř samozřejmě náročný venku, ale ta důležitost toho duelu je obrovská, tak je tam ta velká motivace, už to cítíš teďko? Už od začátku přípravy jsme se na to soustředili, že to přijde a musíme do toho hrát všechno. Samozřejmě doma venku určitě by se nám líp hrálo doma, ale dneska, když je to bez těch fanoušků, tak je to jednodušší. Většinou tam bývají mladí kluci, draví, rychlí a uvidíme, určitě se na to připravíme. Jak moc velká výzva obecně to bude zahrát si ty evropské poháry v podzimní části sezony ve skupině? Je to obrovská výzva. Minulý rok se nám to bohužel nepovedlo. O to víc teďka do toho musíme dát a zabojovat, aby jsme na podzim ty poháry hráli. Ty jako bývalý hráč AZ Alkmaar, můžeš již nyní říct třeba, jaký soupeř nás čeká? Tak čeká nás 100% mladý, dravej soupeř, který nepocení absolutně žádnou situaci. Založený na fyzický běhavý zátěži. Takže to nebude určitě jednoduchý, ale zase na druhou stranu, kdo nebo jaký soupeř je v lize mistrů jednoduchý, takže si nemůžeme vybírat a máme před sebou výzvu AZ Alkmaar a jdeme tak, aby jsme to zvládli a aby jsme dotáhli do Plzně vítězství. Není to tak dlouho, co jsi tam ještě byl právě hráčem AZ. Budeš třeba předávat spoluhráčům, případně i trenérům nějaké rady? Jo, 100%, jak ten kádr tam nějak extra nezměnil, nebo myslím si, že základní sestava, která tam byla za mě, tak budou maximálně nějaký 2-3 změny, které byly odchody nebo třeba kvůli zraněním, takže když trenéři nebo kluci budou chtít se na něco zeptat, tak určitě jim rád odpovím. Pane trenére, los druhého předkola Ligy mistrů nám přesoudil AZ Alkmaar, venkovní zápas. Dá se už teď říct, jaký to může být soupeř? Tak samozřejmě, když jsme pozerali, koho približne môžeme dostať, tak už sme sa snažili pár detailov pozrieť dopredu, takže vieme, o koho sa jedná, o spôsob hry holandských tímov je jasný, máme tam priamy zdroje cez Pištu Mihalika, ktorý tam bol, takže ja si myslím, že informácie budeme mať dostatok, pre nás je kľúčové, aby sme ich dokázali vložiť priamo na plochu, priamo do toho jedného zápasu. V takom prípade samozrejme všetci cítime, že je to pre nás obrovská výzva urobiť maximum pre postup. Jak říkáte, když tam Helik přímo v AZ Alkmaar hral, tak budete třeba nějaké informace čerpat i přímo od něj? No jasné, tak to jsou věci. Jedna věc je, že jsou věci, které můžete navnímat cez video, protože teraz je asi velmi komplikované cestovat a pozerať. Holandská liga ještě nehrá a kvůli korona kríze vlastně ani nehrala. Byla jedna z mála lig, které se nedohrávaly. Takže verím, že to může být pro nás mikrovýhoda a to ta rozhoranost naša a spôsob, akým sme a akým hlavne chlapci museli pracovať vlastne v tom natlačenom režime v závere sezóny. Využijeme určite Pištu na pár vecí z kabíny, pretože jedna vec je video, ale druhá vec sú detaily, ktoré môžu rozhodnúť. Když už je řeč o zranění, ty si minulý přátelský zápas kvůli zranění právě nedohrál, tak předpokládám, že o to větší motivaci ještě budeš mít se uzdravit na to druhé předkolo Ligy mistrů. Jo, 100%, musím říct, že už teď zranění jde dopředu a pomalu zase začínám se vracet zpátky do tréninku a doufám, že to bude co nejdřív 100%, abych se mohl zase vrátit do plný zátěže a na zápas do Alkmaaru odcestovat. Ten zápas se odehraje na půdě soupeře. Bude to o to těžší výzva třeba, ale nemůžeme taky mít vliv třeba to, že tam fanoušci vůbec nebudou moci na ten zápas? No, snažíme se pracovat od začátku takou mentalitou,
sme samozrejme boli veľmi, veľmi silní aj vo vonkajšom prostredí, respektíve boli veľmi silní bez ohľadu na to, kde hráme. Aby sme hrali svoj vlastný štýl, či to je prípravný zápas, či to je zápas ligový, alebo je to zápas európsky. Tak ja verím, že aj tu ukážeme v tejto mentalite jasný prístup, jasné odhodlanie, jasnú vášeň pre to, aby sme sa dostali ďalej. Bude to chcieť určite maximálny nielen prístup a výkon, ale aj maximálne úsilie všetkých nás a ja verím, že sme tak silní klubovo, tímovo a že sme tak hladní pro tom úspechu, že sa nám to podarí a je to pre nás veľká výzva, aby sme to zvládli. Už vlastně od začátku přípravy hráče na to připravujete, na to, jak důležitý zápas to bude, protože případný postup by znamenal skupinovou fázi evropských pohárů podzim, což je taková jeden z těch hlavních cílů. Vnímáte tedy tu důležitost duelu už takhle dopředu? Tak od prvého dňa se snažíme být motivovaní aj tými evropskými zápasmi, protože chlapci na to makali celou sezonu a v té silné konkurenci si dokázali sami uhrať to druhé místo sami. Museli vložiť do jednotlivých ligových zápasov veškeré úsilie spolu samozrejme s fanúšikmi a s ostatnými ľuďmi, ktorí proste sa snažia pomáhať v tej pomoci týmu, takže tú celú sezónu makali práve preto, aby v tomto zápase boli vynikajúco pripravení na toto zvládnuť a hovorím, našou úlohou je urobiť maximum, dať do toho všetko a doniesť do Plzne vytúžený postup a tým pádom by sme hneď na začiatku sezóny mali veľkú, veľkú šancu naplňať ambície, ktoré pred nami sú a ktoré ten klub má.